Podle Jana Kavana bude česko-rakouský spor o Temelín vyřešen do konce roku. Už dva státy Evropské unie zakázaly dovoz hovězího masa z Francie. Někteří východočeští policisté se podíleli na rozsáhlých pojišťovacích podvodech. Dnešní deník má datum 17. listopadu 2000. Buďte vítáni. Dobrý večer. Výročí událostí připadající na 17. listopad dnes poprvé slavíme jako státní svátek. V Praze na Národní třídě se sešlo několik desítek lidí, aby připomněli 11. výročí sametové revoluce. Bývalí studenti se tu setkali také s prezidentem Václavem Havlem.